Z brusu nový katalog zahradní techniky značky Motor Jikov připravila společnost Motor Jikov Green. Byl vytvořen za účelem poskytnutí více informací našim koncovým zákazníkům. Díky tomu máme více prostoru vysvětlit i historii značky Motor Jikov. Značka Motor Jikov udává směr především v bubnových sekačkách pro sečení vysoké trávy, kde nestačí rotační sekačky. Výrobky značky Motor Jikov jsou zakoupení jistě v Českých Budějovicích na naší podnikové prodejně CB Proles a samozřejmě také v naší dealerské síti po celé České republice, kde máme zhruba 150 až 200 dealerů. Motor Jikov Green je nejmladší z holdingu Motor Jikov Group, jehož tradice sahá až do roku 1899. Společnost se nesoustředí jen na distribuci zahradní techniky vlastní výroby. Prestižní záležitostí pro nás, pro společnost Motor Jikov Green a Motor Jikov jako takový je značka Echo, pro kterou máme vytvořen speciální katalog a v portfoliu této značky najdeme speciální zahradní techniku, jako jsou motorové pily, křovinořezy, plotostřihy a jsou to výrobky vyráběné přímo v Japonsku. Na výrobky značky Echo je poskytována unikátní pětiletá záruka. Společnost Motor Jikov má výhradní zastoupení také značky Briggs & Stratton, největšího výrobce vzduchem chlazených motorů na světě a výrobce špičkových zahradních traktorů a sekaček, nebo výrobků značky Fiskars. Pro každou ze zastupovaných firem vytvořila Motor Jikov Green vlastní přehledný katalog.